Tak za mnou vidíte Buckinghamský palác. Lidé sem chodí dávat květiny vévodovi Štrasburku, princi Filipovi, manželovi královny, který umřel v 99 letech. Palác vydal takové prohlášení, prosí lidi, aby se moc nechodili dávat ty květiny, aby spíš vzpomněli na vévodu například doma, protože aby se tady nehromadili davy, ale oni se tady stejně hromadí. Není to zas až tak tragické, ale samozřejmě vidíte, bohužel tady zrovna zapadá slunce za Buckinghamským palácem, takže mám tady takové odlesky, což je možná asi právě příznačné. Tak, no, ale je to příznačné, ale já se nemůžu točit. Takže to dělám. Včera co se roznesla velmi rychle zpráva, že princ Filip, královně manžel, umřel, tak se lidé snažili dostat k Buckinghamskému paláci, aby tam položili květiny. A když jsem tam přišla zhruba někdy, já jsem tam vlastně šla někdy kolem našeho času, kolem 5:00 jsem tam dorazila, tak už tam bylo docela dost květin a tvořily se tam hloučky a lidé tam byli po skupinkách a většinou přicházeli, chvíli postáli, dali tam květinu, pak odcházeli. Někteří tam tak nějak jako postávali, třeba u mříží a sledovali, třeba dívky tam sledovali prostě, co tam dělají za tou mříží, co se děje v Buckinghamském paláci, ale tak trochu vtip byl vlastně v tom, že vlastně v tom Buckinghamském paláci v uvozovkách, kromě zaměstnanců, nikdo v podstatě nebyl, protože královna i královská rodina jsou v Sandringhamu, což je vlastně sídlo na pozemcích Windsoru, což je oblíbené sídlo letní i vánoční královny a jejich nejbližších, a kteří potom vlastně jsou také na pozemcích Frogmore a Windsoru. Pro mě to bylo vlastně takové zvláštní, protože šla jsem točit, vlastně nejdete točit vůbec žádnou akci, jenom vlastně nějaký pietní akt, který v podstatě sebou nic jiného nenese. A vy přijdete vlastně na to místo, nebo jako kromě té piety, a vy přijdete vlastně na místo, kde lidé chodí vzdát hold někomu, kdo tam vlastně, nebo pozůstalým, kteří tam v tu chvíli nejsou, protože samozřejmě ti, co to měli blíže do Windsoru, k zámku, k Sandringham, tak šli tam. A vlastně vy tam přijdete, teď vlastně jedna část naproti Buckinghamskému paláci, poměrně ve velké vzdálenosti, byla vyhrazena tisku. To, co vidíte tady vzadu, to jsou novináři, kamery a za nimi přenosové vozy. A je vlastně trošku zvláštní, když vidíte, že oni si tam vlastně ty redaktoři namlouvají ty stand-upy a podobně, ale zároveň v podstatě vlastně tam jede jakoby takový live stream, takový jako, že v podstatě tam jsou zabodnuty ty kamery, živě snímají, co se tam děje. A vtipný, nebo vtipný, jako zvláštní bylo, že se tam vlastně jakoby nic nedělo, kromě toho, že tam chodili ti lidé s těmi květinami, což je za takové situace naprosto v pořádku. A je vlastně až absurdní, že ono často je to tak, že se většinou v takovýchhle větších akcích, i když to na první pohled vypadá, že se tam nic nebude dít, tak se tam nakonec třeba někdo přijde, má nějaké prohlášení nebo něco, nebo se tam udělá nějaký soukromý manifest nebo něco a něco se tam děje, nebo se tam něco strhne, jako třeba se to stalo, když byla nedávno, byla pieta když byla zabitá ta žena, tak mladá žena, tak tam vlastně, že byla pieta, tam vlastně přišla i soukromně Kate, vévodkyně, manželka prince Williama. A byla to jakoby pieta, která je pravdou, že se vlastně potom zvrhla trošku a nakonec to vyústilo v nějaká zatčení a v takovou jakoby potom demonstraci proti třeba politické síle a nějakým dalším jakoby věcem aktivistickým a nebo prostě i dalším. Takže ono, když často vlastně takhle jdete, tak vlastně přemýšlíte, co tam vlastně natočíte a většina těch věcí nebo když někdo zemře násilnou smrtí a podobně, tak tam vlastně vždycky něco
máte nějaké téma, něco, čeho se chytnete. Tady vlastně nebylo nic, jenom taková jako tichá vzpomínka. A hlavně, já totiž se vám snažím v tomhle videu zprostředkovat atmosféru, která je tady na ostrovech kvůli smrti prince Filipa. A vlastně pro mě, já jsem většinou hodně jako citlivá na takovou tu atmosféru a ty nálady. A já se vlastně pořád kladu otázku vlastně, jak to Britové prožívají, jak to vlastně prožívají lidé tady. A je to strašně těžko pochopitelné, protože jak je pandemie a za poslední rok umřelo strašně moc lidí, spousta blízkých. Naproti parlamentu je vlastně zeď covidových obětí, jakoby national a národní. A vlastně jakoby na zdi, která sousedí s nemocnicí St. Thomas. A je jakoby za normálních okolností mám pocit, že byste viděli možná víc brečících lidí, víc jakoby projevů smutku. A teď, jak vlastně už jakoby mám trochu pocit, jakoby Britům, jakoby jim prostě došly slzy, protože je to takový tichý a trochu vyprahlý. Nebo jakoby, samozřejmě, že slzy třeba v očích mají, nebo takhle, nedá se to říct, ale jednak je tam ten rozdíl, když třeba umřela princezna Diana, protože někteří samozřejmě tam vzpomínali, že to je podobné, nebo jestli se to říkali si, a pamatuješ, to bylo, jak když umřela princezna Diana, tak to bylo taky, jsme sem přinesli květiny, starší ročníky, nebo to říkali těm mladším a tak. Ale samozřejmě je to rozdíl, protože princezna Diana, to byl velký šok, byl to mladý člověk, princezna Diana byla mladší než já, když umřela. Byla prostě, zanechala po sobě dvě děti, které to samozřejmě těžce nesly a ještě vlastně po rozvodu v složitých vztazích. Bylo vlastně předcházela tomu taková vlastně ten rozvod a tragédie celá její. A byla tam spousta různých jakoby dalších věcí. Ale princ Filip byl vlastně trošičku jiný, i když byl také vlastně do té rodiny přiženěný. Bylo to vlastně u prince Filipa to bylo zvláštní, protože jste vlastně jakoby čekali, co vlastně jste ani nečekali, kdy umře, spíš jste jenom jakoby vlastně čekali každý den, jste, kdy vlastně žil poslední dobou, tak jste vlastně vám prolítlo hlavou, jako ten člověk je snad nesmrtelný, to je úplně neuvěřitelný, jak on se drží. Vlastně, že bojoval skutečně za každý den, i když bylo už jasné, že byl v nemocnici a tak dále. A nebylo to snadné. Takže vlastně ta smrt byla tak trošičku očekávaná, ale stejně vlastně, jako byste jí nevěřili. Ale, takže na jednu stranu vlastně dá se říct, že byla relativně očekávaná, zároveň nebyla. A ještě vlastně v těch pandemických časech, kdy už lidi vlastně jsou strašně unavený z toho, jak pořád někoho ztrácí. A ještě navíc si k tomu vlastně veme to, že po tom roce i sice přerušovaných, ale poměrně dosti lockdownů, teď vlastně poslední lockdown zase dlouhý, víceméně přes Vánoce. A spousta lidí trpí samotou a už jakoby i jsou vyprahlí. Teď se dokonce dělají takový jako lehký vtipy, že vlastně lidi, když se teď už můžou aspoň trošku setkávat, vlastně po šesti venku, takže často zapomínají takovou tu slavnou anglosaskou small talk, takovou konverzaci, jo? Že jak vlastně jste distancovaný nebo komunikujete denně jenom ve své bublině, tak zapomínáte, jakoby že zapomínají Britové, komunikovat s neznámými lidmi. Jakoby na lehký konverzační bázi. Samozřejmě, že to je jako nadnesený, ono se to nezapomíná, ale je to vlastně zvláštní, je to nezvyk a s tím se pojí i určitá jakoby deprivace těch lidí, spousty lidí, co jsou na home officech a podobně. A to všechno přispívá k tomu, že to prožívání těch událostí je ještě trochu jiný, než obvykle bývá. A smrt prince Filipa mi právě přijde, že jakoby je to takovej hrozně zvláštní zásah,
který si myslím, že se že vlastně jakoby, když jste vyšli ven včera, tak vlastně všechno fungovalo normálně, jasně, méně lidí v metru, jasně, smutný obličeje, nebo spíš jakoby vyprahlý některý obličeje, ale tím, že v podstatě jako jsou pořád ty omezení pandemie, žijeme v krizové době, tak nic, co by nebylo jakoby normální, nebo na co by nebylo normální poslední dobou. A najednou si vlastně jako uvědomujete určitou divnou otupělost lidí. A zároveň si vlastně všichni najednou uvědomovali, že to je, jak se tak hezky říká, konec jedné éry, ale nejenom tím, že umřel tento člověk blízký královně, velice blízký královně, kterého mají spojenou vlastně jako druhá polovina královny v podstatě. Ale za druhé to znamená vlastně lidem napadá, no a teď je čas tedy pro královnu, a která prostě symbolizuje nějakou stabilitu země, ať už se toho jsme nebo nejsme vědomi, nebo jsme nebo nejsme přívrženci monarchie. A což já spíš tedy jsem. A ještě vlastně teď ta pandemie, vidíte, že ten svět se mění. A třeba zvlášť pro spoustu starších lidí už je to opravdu o jiném světě, který je víc online, ve kterým oni se ztrácejí. A nejen pro ně. A to je vlastně takový, vlastně to je docela rána. Takže princ Filip a jeho smrt představuje vlastně konec jedné éry, ale vlastně velké éry. Nejenom pro Brity, ale mě to strašně berou. Jakoby, ale berou se to tak, že to není vidět. Řekla bych, že se to daleko, jako možná je to takový ten nebezpečnější žal, který jakoby není vidět, který vy neukazujete, kromě třeba, že má někdo slzy v očích. Ale je to takový ten žal, který se vám ještě vlastně přidá k těm dalším, co jste si za ten rok nazbírali. A ještě nejistota tam do budoucna. A tak nějak se to spojí a místo by to vyplulo, tak to ještě jakoby zůstane zažraný. Já nevím, jak to totiž jinak popsat. Tam, že to popisu úplně blbě a možná si myslíte, že tohleto video je asi trochu shit. Co teďko říkám a spousta mě tam zase napíše, co to zase vypráví, plekota. Ale vzhledem k tomu, že to je můj blog a tady si můžu tak trošku jako nemusím se úplně držet formátu a můžu si trošku dovolit. Tady si opravdu, já se vám spíš snažím vysvětlit, jak to na mě působí spíš z emotivní stránky věci asi teďko, než z jiné. Navíc prostě ještě uvědome si, je tady samozřejmě otázka princ Harry a Meghan. Samozřejmě jako v podstatě měsíc předtím, oni měli myslím 8. března vystoupení a princ Philip umřel 9. dubna. A teď si uvědomíme, že prostě sotva se Britové zpamatovali z toho rozhovoru, který oni berou jako podpásovku a za který viní teda daleko víc než Meghan Harryho, protože většina lidí říká, dobrá, Meghan prostě není, nebo přišla do té rodiny, nezná tolik, jak to chodí v královské rodiny, je to Američanka, nezná poměry v Británii, nerozumí té mentalitě, jakým způsobem ty věci jsou, nerozumí roli řeholi v té královské rodině, myslela si, že prostě se stane princeznou, ale ono to je spíš mnoha povinností a těch pár minut slávy jako s tím úplně není vykoupených. A teď oni říkají dobře, takže Meghan OK, ale prostě princ Harry tohle to prostě neměl udělat svojí rodině. A teď samozřejmě princ Harry přiletí, opravdu řečeno lidem se docela ulevilo, že Meghan ze zdravotních důvodů kvůli tomu, že čeká druhého potomka, nemůže přiletět, popravdě řečeno, takový, že si ulevíte, protože samozřejmě princ Harry se musí rozloučit s dědečkem, to je jasné, to by jako opravdu byla hluboká křivda a samozřejmě asi velká vřelost jako v jeho přijetí nebude, ale jsem si jistá, že bude uvítaný určitě velmi slušně, stejně jako jakýkoliv člen královské rodiny. A určitě mu budou nějaké základní pocty asi vzdány. A i když myslím, že asi neúplně odpovídající tomu postu, který měl předtím. Nicméně nejsem si jistá, jestli nebude chybět určitá vřelost přivítání. To se trošičku bojím, že vřelost tady asi nebude. Čili nikdo se tady na něj nepřipravuje s vidlema, ale já bych řekla, že ho čeká možná horší přivítání, než kdyby to tak bylo. Co na to říct, no.
práci. Je to v jeho režii, jak se rozloučil se svým dědečkem. Těžko na to něco říct. Každopádně prince Filip tedy po té, co Harry přijede, tak měl by vlastně být v 10denní karanténě. Ovšem pravdou je, že vlastně tam je výjimka, že on může jít tedy na pohřeb, měl by vlastně zůstat po 10 dnů v karanténě, měl by jít jenom si odskočit takzvaně na pohřeb a pak zase se vrátit do karantény a nebo opustit zemi. Podle toho, co si jako vybere. Nebo do té doby buď 10 dnů a poté může chodit kam, kde chce, anebo pokud dříve, než dodělá tu karanténu, tak opustí zemi, tak v podstatě by měl jít jenom na ten pohřeb. Tam ta výjimka vlastně je, ale to je myslím, že i pro obyčejné lidi. Takže asi jako velký radostný příjezd s nějakými jako ovacemi to nebude, ale základní slušnost určitě bude poskytnutá mu. Takže protože noble se zavazuje. A to, že se někdo vůči vám zachová jako buran, tak to neznamená, že vy se musíte jako buran zachovat vůči němu. Takže myslím, že naopak královská rodina se k němu zachová s klasickou jakoby šlechetností monarchie. Ať i když on neměl pocit, že by se tímto měl vázat. Takže tak to bude, no a teď už bylo dokonce i potvrzeno, že skutečně to tak je. Prince Philip bude tam, kde vlastně umřel, tak v Sandringhamu, tedy ve Windsoru, bude pohřbený v zahradách Frogmore Cottage, což vlastně, já bych dokonce řekla, a tam v St. George Kapli bude, což je taky na pozemcích, tak tam bude vlastně, bude se konat ten obřad. A já se dokonce domnívám, dokonce si i doufám tak trochu říct, že tam, kde bude pohřbený princ Filip, tak můžeme se, řekla, s 99% jistotou domnívat, že bude poté pohřbena jednoho dne a doufám, že ještě ten den dlouho nepřijde, ale pravděpodobně i jeho manželka. Já si, jsem si zcela jistá, že královna Alžběta bude chtít být pohřbená se svým manželem. Takže asi tak. Královská rodina nenechává nic náhodě, takže i když ten pohřeb vlastně bude za týden, tedy také v sobotu, příští týden v sobotu, tak protože vlastně tam mají 8 dnů, tam je vlastně povinný smutek. Možná ještě za zmínku stojí to, že královská rodina teď 8 dnů nepořádá nic, vlastně nemusí, politicky nesmí vystupovat, má to vlastně jako na truchlení. A vlastně během těch 8 dnů se nevěnuje vladařským povinnostem. Zajímavé na tom je, že i Boris Johnson, ministerský předseda, vlastně taktéž vyhlásil jakési, myslím, že bychom se z toho mohli poučit, to je jedna velmi dobrá věc. Možná bychom se z toho mohli i v Čechách a mohli bychom to dělat, i když nikdo neumře. Embargo na všechny politické věci, akce, setkání. Minimálně řekl, že po tuto časovou period, já nevím, jestli ti myslel do té soboty, než bude princ Filip pohřbený, ale minimálně odřekl všechny akce, všechno, co mělo být o víkendu, protože on vždycky jezdí, dělá akce jako i o víkendu, nebo jezdí něco prostě, tak? Takže minimálně na víkend a pravděpodobně asi něco určitě bude hodně stornováno i během týdne. Domluvil se o tom, zasouhlasil mu to i vůdce opozice, takže má to s opozicí všechno. Všichni vlastně se na tom shodli. Zajímavé na to možná je, že vlastně zároveň stoplo právě také po dohodě se všemi, stoplo na zhruba ten týden by neměla být, měla být pozastavena kampaň na starostu Londýna. Protože vlastně teď budou volby někde v některých oblastech doplňovací do, jak se říká, do jakoby místních zastupitelstv, do místních lokální volby. Místní volby a tady vlastně má být volba do starosty. Na začátku května, asi za měsíc, ani ne už. A teď tedy ty kandidáti musí na chvíli stopnout všechny aktivity. Takže skutečně země se ponořila do krásného, že politici nic nekujou. A nebo asi kujou, oni pořád něco kujou, ale nekujou to na veřejnosti a vůbec nic teď neslyšíte a tohle a tamto. A je hrozný klid a já si myslím, že by se takhle vypnout politiky. Tohle se povedlo princi Filipovi, vypnout politiky, pro boha, když by mu to vydrželo na díl.
Možná, že by to mohl být odkaz prince Filipa, že by se na jeho počest vždycky aspoň na jeden týden každý rok, třeba klidně na takovýhle tenhle víkend, jak je zrovna, takže by se od dne, kdy umře, do dne, kdy vlastně je pohřbený, tak by se mohlo prostě aspoň v Anglii, ale myslím, že by to prospělo více zemím, udělat si takový týden politického klidu, prostě by politici nesměli by se setkat, prostě by se vzali dovolenou, ale úplně všichni, nikdo by nic nedělal, i kdyby byla kampaň, tak by se zastavila. No, krásný, můžu si to představit. Ah, to, jestli toto by mohlo být myšlenka. To je jako jedna věc, která mě na tom teda potěšila.